Jsme zase v pražském Operu. Pojďte se podívat na další díl Evil Stories. V dnešním díle Evil Stories si budeme povídat o interim managementu. Já věřím, že všichni z vás, kteří se na toto video díváte, už pojem interim management někdy jste zaslechli. Já osobně vnímám, že kolem interim managementu je spoustu informací, ať už pravdivých nebo nepravdivých, spousta fám i pravd. A možná proto jsme dneska zvolili tohleto téma, aby jsme si trošičku víc posvítili na interim management jako takový, co to vlastně znamená, co to obnáší, co to stojí taková služba. A já jsem osobně moc rád, že naše pozvání přijal Bohuš Lipovský ze společnosti Evolet, ředitel společnosti Evolet. Bohuši, vítej v Evil Stories. Michale, děkujem za pozvání, velmi si to vážím. Pojďme, protože já jsem zmínil, že možná, že někteří diváci ještě nemusí dobře rozumět vůbec tomu pojmu interim management. Mm-hmm. Zkus nám na začátek popsat, jak ty tomu rozumíš. Jak by si vlastně vysvětlil někomu, který o interim managementu nikdy neslyšel, o co se jedná? Mm-hmm. Interim management je dočasné poskytnutí interim manažéra na to, aby poskytol nejaké riešenie. Nie je to obsadenie pozície, je to biznisové riešenie. Interim manažer sa nikdy nestáva zamestnancom klienta a nevzniká pracovnoprávny vzťah. Čiže interim je B2B riešenie, kde nastúpi na projekt, doručí službu a z projektu odchádza. Vždy je ohraničený časovo. To znamená, není tam pracovní smlouva, je to pravděpodobně někdo, kdo má živnostenský list, nebo někdo, kdo má SROčko, vlastní firmu a vlastně dodává službu, ne vlastně jako zaměstnanec, ale opravdu jako poskytovatel nějakého řešení pro tu firmu. Tak, možno to je právě ten bod, nedodává službu, dodává řešení. Okay. Dodává řešení. Proto se možno i interim management dělí na projektový, kde je jasně definovaný projekt, alebo krízový, kde ten interim manažer rieši nějakou krízu alebo nějakou kritickou situaci. A to jsem se možná chtěl zeptat. Pojďme v tom dalším bodu si vlastně říct, jaké jsou ty typické situace, kdy firmy využívají toho interim managementu. Já se možná ještě divákům omluvím za, možná budete slyšet trošičku hluk. My sedíme tady v krásném atriu v Opero, akorát tady vedle nás zrovna probíhá nějaká rekonstrukce, tak já doufám, že naši kolegové, kteří nám to pomáhají točit a stříhat, tak udělají takové kouzla, že možná, že vůbec nic neuslyšíte. Pokud ano, tak se předem omlouvám, věřím, že vás to nebude moc dlouho rušit. Bohuši, omlouvám se, pojďme zpátky k tomu dotazu. Ta typická situace je kritický moment. Je? Nemusí to být krizový moment, ale je to kritická situace, kedy klient potrebuje rychlé riešenie a okamžité. Interim manažer nastupuje v priebehu skutočne pár dní, kandidáti vhodní sa predstavia v priebehu pár hodín a interim nastupuje v priebehu pár dní. Čiže to kritická situácia, ktorá môže vyplývať zo straty trhu, z geopolitickej situácie, že príde nejaké embargo a klient zrazu stratí celý trh alebo sa zásadne zmení jeho business model, je treba rýchlu reakciu. Čiže ten klient si to žiada o interim management, keď potrebuje rýchlu reakciu a alebo zároveň, keď potrebuje dokúpiť nejaké know-how, ktoré v spoločnosti aktuálne nemá a dlhodobo ho nepotrebuje. Príklad na odvrátenie nepriateľského prevzatia konkurentom, na poakvizičnú integráciu. To sú projekty, ktoré sa dajú časovo obmedziť. Je tam treba iné know-how, iné skúsenosti a spoločnosť ho nepotrebuje dlhodobo. Zároveň stále máme situácie, kedy ten trigger k obsadeniu interim managementu je odhalenie nezrovnalosti v rámci spoločnosti, kedy klient koná rýchlo, odvolá celý management a musíme dodávať celú posádku. Mm-hmm. Skúsme možná to ukázať na nejakém konkrétním příkladu. To si myslím, že pro ty diváky, kteří nás sledují, bude asi nejpochopitelnější. Pokud by si vzpomněl na něco, co se třeba v nedávné době řešili, a zkus nám na tom příkladě popsat ten proces, jak to vlastně funguje od vlastně toho okamžiku zadání směrem k vám po tu realizaci na vaší straně a co se potom následně děje. OK, nejlepší si vzpomenem projekt, který jsme řešili dneska. Oslovenie od klienta príde v 90% v piatok večer alebo cez víkend. Čiže v piatok večer nás oslovil klient, ktorý nebol ani v krízovej situácii, ani sa nestal žiadny externý vplyv.
Mal dvoch ľudí na HR, HR direktora a zástupcu HR direktora, kde jedna pani odchádzala na matersku. Čiže klasický, normálny, operatívny biznis. Spoločnosť oslovila svoju rekrutingovú agentúru, našli nástupcu, pani nastúpila na pozíciu HR direktora, bývalá pani odišla na matersku a tam sa stala tá kritická situácia, kedy nová HR manažérka v rámci skúšobnej doby tretí deň neprišla. Mm-hmm. Som v skúšobnej dobe, končím. Spoločnosť bola zrovna v procese outsourcovania miest, implementácie korporátneho celosvetovo nového softvéru a nemohla si dovoliť proste výpadok. Riešenia, ktoré, aké má klient možnosti? Recruiting nemá na to čas, pretože outsourcing miest, ľuďom nemá kto vypočítať mzdy, poradenstvo, ona nepotrebuje poradenstvo. Potrebuje implementáciu projektu a potrebuje okamžite človeka. Čiže v piatok večer prišlo zadanie, v sobotu boli predstavení traja kandidáti, v pondelok ráno boli 8, 9, 10 videokonferencie, videopohovory a dneska už je pani na mieste. A tady se možná u tohle buším zastavím, protože to je poměrně zajímavý. To znamená, že tomu klientovi stačilo udělat jeden nějaký videohovor nebo jeden telefonát, aby si řekl, tohle člověka chci? Ano. Tomu stačí, jo? Ano. Tam je ten rozdíl mezi search, mezi recruitingem a interim manažerom. Klasický zaměstnanec. Je tam čím dále tím větší důraz na soft skills, na fit s korporátnou kultúrou, na to, či dlhodobo vydrží, ako zapadne do tej kultúry. Tam sa hľadá človek, na osobnosť. V rámci interim managementu sa hľadá biznisové riešenie. Jasne, takže sa hľadá niekto, kto dokáže vlastne pomôcť tej firme sa niekam posunúť. Zadaním, čiže hľadal sa človek, ktorý mal skúsenosti s outsourcingom miest, mal skúsenosti s implementáciou presne daného softwarového riešenia, a bol k dispozícii voľný. Projekt má 6 mesiacov, tam sa nerieši sa, kde sa vidí o 5 rokov. Tam sa nehajruje človek, kupuje sa riešenie. A 6 mesiacov je typická délka trvání projektu, nebo to býva i déle? 6 mesiacov je taký typický projekt, ale väčšie projekty, hlavne z tej krízovej oblasti, bývajú aj 12 až 18 mesačné. Rozumiem. To mě vede spíš aj k tomu dotazu, předtím, že vy vlastně to řešení poskytujete velmi rychle, tak musíte mít asi nějakou, nechci tomu říkat databázi, ale musíte mít určité kontakty na lidi, kteří jsou vlastně okamžitě k dispozici. Zkus mě popsat tuhle tu část, protože jedna strana je ten zákazník, který má tu potřebu. Vy jako prostředník se pomáháte vlastně mu to vyřešit někým, kdo má tu know-how, ale zároveň kdo je v ten okamžik dostupný. Jak tohle to dokážete zajistit? Ten člověk zrovna teďka má čas. To je právě to know-how toho business modelu. Nie je to databáza, veľmi správne si to pomenul, nie je to databáza, je to komunita, my to nazývame nurtured community, čiže je to komunita ľudí, s ktorými sme viac menej v dennom kontakte, vieme, na akých projektoch pracujú, kedy projekty skončia, kedy sú k dispozícii, aj v akej sú životnej fáze, aký level projektu ich môžeme osloviť. Takže áno, je to naša komunita, ktorú máme v jednotlivých krajinách a v každom momente vieme, kedy koho vieme osloviť. A jak často třeba se vám stává, že přijde zákazník, má nějakou potřebu, potřebuje to řešení rychle, vidíte do té své komunity, máte tam sice lidi, kteří by dokázali nabídnout to řešení, ale nemají zrovna teďka čas. Já předpokládám, to jsou lidi, kteří mohou zrovna být na nějakém jiném projektu. Ano, to se asi stává. Určitě. Štatisticky, odpoviem štatisticky, jasne. Aj keď sme v personálnej oblasti, v poradenskej oblasti, štatisticky asi 7% oslovených interimov je zrovna k dispozícii. Plus, ten interim, my nepredstavujeme 6, 7, 8 kandidátov. Ponúknu sa na výber 2, 3. Oni sú vždycky, musia zodpovedať tým požiadavkám. Spomínal som ten HR, musia mať outsourcing miest, musia poznať ten daný konkrétny software. Čiže predstavujú sa 2, 3, z nich si klient jedného berie. A ty si zmínil, že vlastne sa snažíte opečovávať tú vaši komunitu tých interim manažerů. To znamená, že to je komunita, do ktorej vy sa snažíte vlastne
přivádět nové lidi, aby vám nějakým způsobem rostla. Zkus nám trošku popsat, jak probíhá ta práce s tímhletím množstvím lidí, o kolik se jedná lidí a jestli každý den s tím máte mluvit, tak to je asi jako hodně hodin času. Velmi dobrá otázka. Hej? A ten business model, já ho velmi často prirovnávám, ten náš business model, že to je, on má bližšie k telekomu ako k personalistike. Že to vybudovanie tej komunity trvalo 3 roky. A to bola tá investícia. Tak, jak Telekom investuje do vybudovania infraštruktúry. Hej. A v deň D, keď má Telekom infraštruktúru, predáva minuty. Hej. Už tam nenabiehajú náklady. Čiže tá komunita trvala aj nám vybudovať ju 3 roky zhruba. A dneska už ju máme. Hej. A to opečovávanie, alebo akým spôsobom ich hľadáme. A fungujeme opačne ako recruiting. Hej. V rámci recruitingu klient dá job description a rekruter začíná hľadať a oslovovať kandidátov. My sme 3 roky stretali zaujímavých ľudí executives a zistili sme, kedy, v akých situáciách ich vieme použiť a čo dokážu pre klienta spraviť. Hej? A k tomu sme postavili databázu. Hej? Čiže my máme túto našu komunitu inak postavenú aj technicky. Čiže fungujeme naopak. Najprv stretáme tých ľudí a keď je projekt, okamžite nastupujú. To nám umožňuje tú rýchlosť. Takže ak nám dá klient projekt, zadanie, my nezačíname s pohovormi. My už máme toho kandidáta prevereného s referenciami a aj s jeho portfóliom projektov. Neponúkame CVčko, ponúkame referenciu projektov, ktoré už v minulosti zvládol. A to, co mě tam ještě napadá, protože tím, že to jsou lidé, teďka mám na mysli ty interim manažery, kteří nejsou vlastně pod nějakou smlouvou s vámi, tak to jsou asi i lidé, kteří ve výsledku mohou pracovat na jiných projektech třeba pro jiné interim management firmy a mohou být vlastně potom k dispozici, ať už vám nebo někomu jinému. Takže možná, že to je i o té rychlosti, ne? Dostat se k ním co nejrychleji a dát jim nějakou tu před... Velmi, velmi důležitý bod je rychlost. Hej? Mali jsme projekty, kde jsme dodali interima za 42 hodin, ale náš konkurent ho dodal do 3 hodin. Takže ten projekt jsme nezískali. Tam je v skutečnosti... Toho HR, co jsem vzpomenul, jsme dodali do 40 minut. Čiže klient ani nestihol osloviť ďalších providerov a dať im zadanie. My už sme to mali obsadené. Čiže tam ide skutočne o to, jak sú nastavené tie procesy a jak je ten business model, jak je digitalizovaný. Jak je digitalizovaný. Čiže niekedy aj hovorím, okay, sme Telekom a my sme fintech. My sme virtuálna platforma založená na rýchlosti. Dobře, pojďme se přesunout do té fáze, kterou ty si v tom příkladu popisoval. Je tady zákazník, vy mu najdete člověka, který mu poskytne to řešení. Ten člověk u něj nastoupí. Co se děje dál? Jaký je tam potom proces? Kde je vlastně jakoby ta vaše práce potom? Co se děje dál? Hovoríme, že interim manager, he hits the ground running. Tam není zaškolování, není očekávání a žádný proces. On prostě nastoupí. První den je okamžitě 100% v akci. Hej. Ty interimy jsou zvyknutí, že se musí zorientovat v průběhu 48 hodin nebo v průběhu prvého týdne. Čiže interim nastupuje okamžitě a tím, že už řešil tu situaci xkrát. Hej. Príklad, typický krízový projekt je, hej, firma stratí trh a treba robiť downsizing, hej, pretože vypadol cash flow. Ten interim presne vie, čo má robiť, hej. Personalistika, ľudia, výpovede, banky, má tých projektov X za sebou, hej. Čiže od prvého dňa on nastúpi do spoločnosti a podáva 100% výkon. Tá naša úloha ako providera je v coachingu a v mentoringu. Jak interim manažera, tak aj toho klienta. Protože ten interim manažer má integritu, vie, čo má robiť, ale my stále poskytujeme ten externý pohľad. Není sme v operatíve toľko, ale vnímame to zvonku, ten projekt a tú misiu. Jasne. Čo sa týka coachingu klienta, je to tiež veľmi dôležitá súčasť, tým, že to zadanie sa aj počas tej periódy niekedy mení. A čiže treba aj s klientom komunikovať, aj s interimom, či ešte máme správny fit, alebo vymieňame interim manažéra,
alebo meníme očakávania a narovnávame si to. Hej? Čiže tá naša úloha je coachingová, aj interim, aj klient, plus na to, aby bol človek partnerom Evolet Executives, musí mať za sebou 20 rokov krízové projekty, pozície v bordoch, skutočne kritické situácie a musí mať ten obrovský nadhľad a medzinárodnú skúsenosť, aby dokázal zmanažovať tieto projekty. Jasne, takže vlastne ty a tví kolegové ste všichni lidé, kteří pochází z bordu, anebo kteří mají zkušenost ze seniorního managementu a to jim umožňuje vykonávat coaching vlastně takhle seniorních lidí na těch projektech. Ano, ano, zachovat si ten nadhled. Já předpokládám, že to jsem se zapomněl zeptat, ale myslím si, že asi z tohohle to vyplývá, že i ty interim manažeři jsou vlastně většinou lidé, kteří si prošli nějakými exekutivními rolemi a jsou to velmi seniorní manažeři. Protože já mám teda aj zaškatulkovaný interim management, nebo lidi, kteří se do toho zapojují, že to často bývají bývalí ředitelé firem, plant manažeři, lidé, kteří už ve výsledku chtějí mít trošičku volnost, možná chtějí být víc po těch projektech. A já to mám teda definované, takže to jsou lidi, kteří už jsou nezaměstnatelní. Určitě. Které z mé zkušenosti už nikdy nechtějí pracovat pro nějakou firmu dlouhodobě, ale chtějí takhle běhat po projektech. Je to tak? Určitě. Vidím to aj na projektoch, že keď ten interim historicky robil 6-mesačné projekty a dáme ho na 6-mesačný projekt a klient to predlží o jeden mesiac, vidím, že tá výkonnosť, jeho tá motivácia klesá. Mm-hmm. Ten interim je bežec na krátku trať. Oni, to sú stovkári, hej, behajú stovku. To sú není maratónci. Čiže oni odvedú tú prácu, potom potrebujú nejaký čas, aby defibrilovali, aby sa dali dokopy. Tie projekty sú veľmi náročné. Interim je nezamestnateľný. Jednak on, interim ako človek, sa nikdy neakceptuje permanentnú pozíciu, pretože už tam bol a už raz vystúpil z toho kruhu. On už nepotrebuje istoty, už má tú stabilitu. Tam ide o tú sebarealizáciu a o dosahovanie výsledku okamžite. Čiže ten interim sám sa nikdy nechce zamestnať a tým, že je interim zameraný na tie technické skills, na tie hard skills, zamestnávateľia ho nechcú zamestnať, pretože tam tie soft, respektíve ten fit do korporátnej kultúry, oni sú orientovaní na výsledok. Samozrejme je istá časť interimov, ktorá zvažuje alebo prejde z interimu do permanentného. Väčšinou je ten trigger, mali sme to teraz v Polsku, životná situácia. Hej. Chlap bol 10 rokov interim manažer, veľmi seniorný, skúsený. Hovorí, OK, presťahoval som sa, oženil som sa druhýkrát, chcem sa usadiť, vezmem si menší, bol to plant manažer, vezmem si nejaký menší plant a už chcem mať ten seniorný kľud. Hej. Čiže je tam istá skupina, ktorá prebehne. Jasne, rozumiem. Jak to Bohuši máte potom, protože rozumím tomu, najdete člověka, ten poskytuje nějaké řešení, jak vy to máte směrem k tomu zákazníkovi, protože ten asi od vás poptá řešení. Ano. Je to tak, že máte nějaké KPIčka nebo nějaké metriky, podle kterých ten klient sleduje, jestli jste mu dodali to, co vlastně žádal, nebo jak tohle to funguje? Proto asi není o tom, že mu tam posadíte člověka, necháte to být, proto i koučujete. Jaké jsou tam ty metriky nebo KPIčka, které se sledují? Metriky KPIčka jsou, je jedno KPIčko, jedna metrika. Interim manažer je platený na mandate bázi. V případě, že klient není spokojný, od toho jsme tam jako provider, od toho jsem já, tak ho vymeníme na ten projekt. Pretože tam je, není priestor na čas. Veľa projektov sa začína, keď vás banka dá do defaultu. Beží vám 90 dní, tam není priestor, že a dáme mu ešte 2 týždne šancu. Jasne. A keď to dokáže, keď to nedokáže, skolabuje fabrika. Čiže tá metrika je automatická výmena toho interima. Jedno, čo poskytujeme ešte vždycky v každom projekte, že po začaní projektu zhruba v rámci vobmedzi nejakých 3-6 týždňov sa fyzicky stretneme aj s klientom, aj s interimom a povieme si, či je to fit. Hej? Či je klient spokojný, či ten interim to zvláda z jeho pohľadu a aj interim, či je to zadanie, ktoré bolo na začiatku komunikované a či ho zvláda. Hej? Mm-hmm. A tam je tá možnosť aj pre klienta bezplatne, aj pre interima povedať,
OK, není to fit, hledáme ďalej, poskytněme jiného. Jasně. A pojď nám trošku rozkrýt tu cenu, protože ty jsi zmiňoval, že je to za každý mendej. Ano. Tak kolik taková služba stojí, co si ta firma má připravit za balíček peněz? To je velmi, velmi, velmi častá otázka. Hej? Závisí to od seniority, jakého interima si, aký projekt požaduje vyřešit, jaká je ta challenge, jaká je dĺžka projektu, či je to lokální projekt, či je to mezinárodní projekt. A aké je zadanie. Hej? Nedá sa povedať, koľko to je. Hej? Rádovo, ale to môže byť od niekoľko stoviek euro na mendej až po niekoľko tisíc euro na mendej. Tá cena za toho interima samozrejme zahrňa to, že ten interim nie je vyťažený celý rok. Hej? On keď funguje 6 mesiacov na projekte, má potom nejaký čas, kým si hľadá nový projekt, alebo nechce pracovať na novom projekte. Veľa ľudí, hlavne so seniornými skúsenosťami, sa stalo interimami, aby malo viacej času. Mm-hmm. To znamená, že ve výsledku, když počítám ty náklady, tak se to může vlastně v tom měsíci dostat na poměrně vysoké částky, že v korunách to může být klidně přes milion, jestli správně počítám. A to mě spíš vede k tomu, jak teda typicky vypadá ten váš zákazník, protože asi předpokládám, že to není pro každou malou garážovou firmu, protože to už předpokládá, že ta firma má nějaký obrat. Ano. A možno ještě jednu věc. Interim není náklad. V momentě, jako se klient, potenciální klient, lead, začne pozerať na to, že je to služba a je to náklad, koľko má stojí, tak to nie je klient pre interim management. Interim je investícia. Investujte do interima na 6 mesiacov, ktorý vám zmení produktivitu z 30%, alebo zdvihne vám produktivitu o 30%, tá návratnosť ide niekoľko rokov dopredu. Hej. Investujte do interima, ktorý vám odvráti insolventnosť a riziko bankrotu. To není náklad, hej. To je investícia. Čiže interim sa, tá návratnosť je dlhodobejšia na interimovi. Zkusme si ještě popsat, jak, když jsem se ptal na to, jak vlastně vypadá ten zákazník z hlediska třeba obratu, že by to měla být firma trošičku asi s nějakým obratem, který samozřejmě dá dostatek toho zázemí na pokrytí těchto investice. Zkusme si říct, jsou tam, když se na vás obrátí nějaký zákazník a řekne, potřebujeme tohleto vyřešit. Máte vy tam nějaký checklist, abyste si řekli, ta firma musí být schopná splnit 1, 2, 3 body, určitě. Aby jsme se do toho my chtěli pustit? Určitě, určitě. Není to velkostné kritérium, je to skoro kritérium pochopení. Ten klient musí chápat situaci, v které je. Na to narážame pri lokálnych klientov väčšinou, že tam sa to končí. Je? Že klient nechápe tú situáciu, kde je a prečo sa tam dostal. A hľadá riešenie. Je? Čiže musí chápať tú situáciu, v ktorej je. A musí mať tie finančné zdroje na to. To je veľmi dôležité. A musí tam byť dôvera. Je? Pokiaľ tam není jedno z týchto troch, do toho nejdeme. Je? Pretože to vždycky v nejakom bode neskôr zlyhá. Dobře. Závěrem mi napadá ještě jedna otázka a to je možná, když si řekneme, že popsali jsme si, co je interim management, kolik to stojí, jak to funguje, jak vlastně, když ta potřeba u mé firmy se objeví, jak vlastně poznám, že firma, se kterou se bavím, to znamená nějaký provider interim management řešení, jak poznám, že je kvalitní, jak vlastně mám, tím, že tenhle ten biznis celý strašně rychle roste, myslím, že meziročně kolik 30%, 30% to jde, 30% to jde nahoru, myslím si, že to sebou samozřejmě přinese spoustu dalších firm, který porostou s tímhletím trhem. Jak já jako firma poznám, že se obracím na toho správného? Sú to medzinárodné skúsenosti, hej, či tá firma pôsobí lokálne, alebo je medzinárodná, globálna. Sú to klasické referencie, koľko má projektov, je to špecializácia, hej, či robí všetko, hej, čo sa len dá, alebo je špecializovaná na nejaké pozície. Takže to sú také najdôležitejšie elementy z tohto. Super. Tak jo, Bohuši, moc děkuju za informace, které si s náma pozdiel o interim managementu.
Já si myslím, že o interim managementu do budoucna určitě uslyšíme daleko víc, protože i my v Executive Search to na projektech vidíme čím dál častěji, tak jak si popsal, že v některých situacích, kdy samozřejmě nám trvá nějakou periodu, než toho člověka ulovíme, najdeme, tak někdy je lepší opravdu využít interim management, protože je to daleko rychlejší služba. Já si myslím, že ty firmy samozřejmě začnou využívat daleko častěji. Takže ještě jednou díky, že jsi věnoval čas tomuto rozhovoru na Evolve Stories a budeme se těšit zase někde, buď to ať už na Evolve Summitu, na konferenci, a nebo na nějakém projektu v budoucnu. Díky moc. Já děkuji. Díky moc za to, že jste dokoukali celý tento díl o interim managementu. Budeme se na vás těšit zase za měsíc a pokud se vám dnešní díl líbil, budeme rádi, když ho budete sdílet, lajkovat, řeknete o něm svým známým, svým kamarádům, svým kolegům v práci a těšíme se na vás za další měsíc u dalšího dílu Evolve Stories.